Ahoj, já jsem Petr, vítám vás u dalšího dílu seriálu Top 5 telefonů. Tento díl je již předposlední, protože máme za sebou top 5 telefonů do 3, 5, 8, 10 tisíc korun a dneska tady máme díl do 15 tisíc korun. Často se nás ptáte, proč tady v tomhle tom dílu nebo v jakémkoliv dílu našeho seriálu nejsou telefony jako OnePlus, není tam LG G6 například. A naše odpověď je jednoduchá. Tyto telefony na českém trhu oficiálně bohužel nemají zastoupení, tím pádem se sem oficiálně nedováží a jestli některý z prodejců je dodává, tak se jedná o takzvaný šedý dovoz, kde potom bohužel může být problém se zárukou a tak dále. Takže tyhle ty telefony nemáme možnost ani my tady testovat, protože Hura Mobil prodává pouze českou distribuci. No a jdeme teď na tuhle tu top 5 do 15. První telefon, který jsem si tady připravil, je značka Asus. Jedná se o Zenfone 4 Selfie Pro. Tenhle ten telefon se mně osobně líbí, protože je ultra tenunký. Opravdu ta tenkost, jestli to vidíte na kameru i tady na druhou kameru na Patrika, tak tenhle ten telefon je opravdu designově nádherný. Na to, jak je tenký, tak foťák není téměř vůbec vystouplý. A co je na tomhle telefonu speciálního je to, že vy jste zvyklí určitě v poslední době mít nebo vidět telefony, které mají vzadu dvě čočky fotoaparátu. Máme tady například i Mate 10 Lite, který je telefon, který má čtyři čočky, dvě vzadu, dvě vepředu. Ale tenhle ten telefon je de facto obrácená Zenfone 4, protože dva foťáky zadní se přestěhovaly dopředu a vzadu je pouze jeden foťák. Když vám řeknu veškerý parametry tohoto telefonu, tak 4 GB ramky, 64 GB paměti pro vaše data. Přední ty kamery mají rozlišení 24 megapixelů s clonou 1.8. To je ta hlavní, ta druhá je širokouhlá, takže pokud se fotíte velká grupa lidí, použijete tu širokouhlou čočku a vejdete se do záběru úplně všichni. Zadní čočka je 16 megapixelů s clonou 2.0. Display 5,5 palce, samozřejmě Full HDčkový a Antutu Benchmark dopadl u tohoto telefonu na 61 758. Dalším telefonem, který se tady umístil v naší top 5, je letošní vlajkový model společnosti Huawei. Jedná se o Huawei P10. Ještě bych vám řekl, že veškerý telefony nebo většinu telefonů, který my tady máme v nabídce nebo který vám tady ukazujeme, se můžete zase samozřejmě na ně podívat už v našich jednotlivých recenzích. A tady u tohohle telefonu to, co je tady klíčový, jsou zase na zadní straně dvě čočky fotoaparátu, samozřejmě s certifikací Leica, jedná se o tu řadu Sumarit. A tady musíme pochválit Huawei za relativně kompaktní design, protože opravdu musím říct, že to poměrně docela dobře padne do ruky. A další, za co bych Huawei pochválil, že za tenhle krásnou zelenou pastelovou barvu. Co se týká dalších parametrů, tak 4 GB operační paměti, 64 GB pro vaše data. Ty zadní čočky fotoaparátu jsou v konfiguraci 12 megapixelů plus 20 megapixelů s clonou 2.2. Dvakrát optický zoom vlastně můžete udělat až bez jakékoliv ztráty kvality. Přední fotoaparát je 8 megapixelový s clonou 1.9. Video lze samozřejmě natáčet i ve 4K. Aktuálně k tomuto telefonu u nás dostanete ještě Giftbox, což je taková speciální dárková sada od Huawei, který je nabíječka do auta, powerbanka a selfie tyč. Antutu Benchmark v tomto telefonu dopadlo na krásnou hodnotu 147 000, takže tady se určitě o nějaký výkon rozhodně bát nemusíte. Dalším telefonem, který jsme recenzovali poměrně nedávno, je BlackBerry, konkrétně BlackBerry Motion. Tento telefon přišel na trh zhruba
před měsícem a BlackBerry je jasný. Vy, kdo znáte BlackBerry, víte, proč si BlackBerry kupujete. Tady tohleto BlackBerry je první BlackBerry, který disponuje certifikací IP67, takže se rozhodně nemusíte bát vody, nemusíte se bát prachu. Vyzvihl bych dál nádherný design tady s těmhle karbonovejma zádama. Tělo je samozřejmě celokovový a displej je vybroušený diamantem. Další parametry, 5,5 palcový Full HDčkový displej, 4 GB operační paměti a 32 GB pro vaše data, foťák zadní 12 megapixelů s clonou 2.0, přední je 8 megapixelový. Baterka v tomto telefonu má kapacitu 4000 mAh a za mě jediná taková vada na kráse je trošku slabší procesor, protože v tom telefonu je Snapdragon 625 a tím pádem Antutu dosahuje nějakých 62 500. Cena 12 990 Kč u tohle telefonu, stejně tak jako u Huawei P10. Dalším telefonem, který tady mám v nabídce, je iPhone 6S. Tady vám bohužel ukazuju sedmičku, ale vlastně design toho telefonu je naprosto totožný. Jediný vlastně rozdíl je to, že aspoň tady na tom zezření, to co tady vidíte, tak u sedmičky už není 3,5 mm jack, u 6S ještě ten je k dispozici, to znamená 6S je poslední Apple s dírou na 3,5 mm konektor. Parametry tohoto telefonu 4,7 palců Retina HDčkový displej, A9 je procesor od Apple, stejně jako jsme v minulém díle měli SEčko. Fotoaparát 12 megapixelů s clonou 2.2, přední je 5 megapixelový. Za peníze 13 490 dostanete aktuálně 32 gigovou variantu. Baterka v tomhle telefonu dosahuje kapacity 1715 mAh, a což je vlastně zase zhruba poloviční hodnota oproti ostatním, ale jak už jsme si říkali, poměrně vyladěný software pro hardware. Takže to rozhodně také doporučuji pro vás, který chtějí Apple. Antutu Benchmark v tomto telefonu dopadlo na hodnotu 133 tisíc. Posledním telefonem, který zde mám v nabídce, je tahle ta Sony Xperia XZ1. Na první pohled ten telefon nepůsobí úplně takovým luxusním dojmem, protože jak jsme zvyklí u těch prémiových telefonů na kovové tělo, tak tady rozhodně se jedná o celoplasták. Nicméně nenechte se zmýlit, protože se jedná vlastně o zmenšenou verzi svýho dospělého bratříčka a jedná se o velice kompaktní design. To znamená, jestli chcete luxusní telefon s velkým výkonem, tak rozhodně doporučuji tuhle tu XZ1, protože ze všech těch telefonů, který tady máme do té 15, rozhodně disponuje největším výkonem. A jaký máme parametry v tomhle tom telefonu, tak 19 megapixelový zadní fotoaparát s clonou 2.0, přední je 8 megapixelový, Snapdragon 835, 4 GB RAMky a 32 GB paměti pro vaše uživatelské data. Telefon samozřejmě má IP68 a baterka má funkci nebo software, který dokáže baterku prodloužit výdrž baterie, se jmenuje Smart Stamina. Antutu Benchmark tomto telefonu dopadl na hodnotu 180 000 bodů. Takže abychom si to zrekapitulovali, měli jsme tady Asus Zenfone Selfie Pro, 4 Selfie Pro, cena 10 990, Huawei P10, 12 990, BlackBerry Motion, také 12 990, iPhone 6S, 13 490 a XZ1 Compact, 14 490. Jestli se vám dnešní video líbilo, tak nezapomeňte nám dole pod ním dát palec nahoru. Nezapomeňte nám schválně i napsat zase v našich anketách, jaký byste chtěli vidět telefony nad 15 000 Kč, protože tu dál už
nebo tu horní hranici už nelimitujeme, takže teď už máte pole působnosti naprosto volné, zkuste nám to tam napsat. A jinak my se s váma budeme těšit u tohohle posledního dílu. Jmenuji se Petr, uramobil.cz a čau u dalšího videa.